Jiří Kilián, Tereza Podařilová, Jiří Pokorný, Nikola Márová, Zuzana Parmová a řada dalších slavných jmen tanečního světa prošla v dětství baletní přípravkou, která při Národním divadle působí s krátkými přestávkami od jeho otevření, tedy od roku 1883. Balet? Co je pro mě balet? No, všechno. A alfa a omega mého života. To je balet asi pro mě, když to takhle vezmu v jednom a shrnu to. Od začátku a raz. Já jsem se vlastně provdala s Národním divadlem. My jsme slavili kamennou svatbu spolu. No jo, už jsme slavili kamennou svatbu, to jsem si teď vlastně uvědomila. No ale vždycky něco zaplatíte. Zaplatila jsem soukromým životem. Velice tvrdě. No, ale nedá se jim dělat, no. Chtěla jsem dělat to, bo všechny věci se najednou nemůžou dělat. Naďa Sobotková stojí v čele baletní přípravky Národního divadla od jejího založení, a ty dávejte pozor, od roku 1953. Já si vůbec neumím představit, kolik během toho více než půl století jich prošlo jí rukama mnoho tisíc, určitě mnoho tisíc adeptů a adeptek baletního umění. Naďa jim vštěpovala samozřejmě základy baletní profese, samozřejmě morálku, pokoru a etiku, tak specifickou v baletu a tak potřebnou pro balet. A si myslím, že i všeobecně lásku k tanci jako takovému. Ars, aplie, to je ono, prava. Areálu kláštera je velký balet Národního divadla a současně i baletní učiliště tady. Máme svůj taky sál, že k dispozici. No a tady prostě dětičky chodějí pravidelně po těchto schůdkách historických, když se to vezme. Pracujou si tam svoje, půjdeme dál, já vám ukážu ty baletní sály, protože to jsou historicky nakonec sály. To je, má ten půvab. Pojď. Nebo taky moje žačka bývala. Víš? Taky seš moje soliska a dneska seš vedoucí. Jdeme nahoru, jo? Tohle, to je výsledek celé práce, to, co teď vidíte. Jo? To je výsledek. Paní Sobotková, od toho roku 53 vlastně před těmi 60 lety ona byla vlastně u zrodu té baletní školičky a od toho roku 53 vlastně tu baletní školičku do předminulého roku, než to převzala Jana Jodasová, tak ji vlastně vedla, což považuji za naprosto neuvěřitelný. Jsem tu od roku 39, tak si to spočítejte, kolik to je. 74 let to bude. Já jsem tady angažovaná, natrvalo, nikdy jsem prakticky nechyběla. Stala jsem se teda pochopitelně solistkou potom, vystudovali jsme, pak jsem vedla, prakticky nechyběla. Stala jsem se teda pochopitelně solistkou potom, vystudovali jsme, pak jsem vedla pro operu balet, jsem vedla celou, to bylo 630 lidí, to jsem dělala asi 14 let a přitom ještě jako soliska jsem účinkovala, ale už jako jenom dodělávala prostě si ty role a plně se věnovala potom jenom té práci, teda vedoucí a pedagog. Tak, děcka, jsme se zahřáli a pojďte, půjdeme do kroužku, děláme si průplet s polkou, ano? A začít, polka, dolčička.
Baletní přípravka slouží v prvé řadě pro potřeby Národního divadla. Děti účinkují v mnoha představeních operních i baletních a potom nám vychovává vlastně budoucí tanečníky a tanečnice, protože odsud děti dělají zkoušku na konzervatoř. Dítě tady se seznamuje se všemi složkami uměleckými, které teda tady v divadle jsou, jak po stránce výtvarné, hudební, taneční, pěvecké. A už, hory! Super! Chci být baletkou. Je to takový ladný a že třeba v ostatních divadlech se jako mluví a při baletu se prostě jenom tancuje a prostě se to vyjadruje jakoby tancem a ne slovama. U každého kamenného divadla velkého byla vždycky baletní škola. Většinou to ty šéfové, co byli tanečníci, že jo, tak ty měli tu školu. Ovšem ta škola byla do určitý míry, se platilo taky, takže jako to byly soukromé školy. Tato výuka byla nesystematická, byly to vždycky jenom krátké úseky a tato doba trvala asi do roku 1953. A teprve od tohoto data se rozhodly absolventky taneční katedry AMU Olga Pásková, Věra Štychincová a Naďa Sobotková se rozhodly obnovit vlastně baletní výuku v Národním divadle. Vytvořily se osnovy pro výuku, sahlo se k ruské škole. Přizpůsobili jsme to našim pochopitelně poměrům, protože v Rusku měli denně ty hodiny, jenže my to měli jenom dvakrát v týdnu po jedné hodině. Ale otevřeli jsme vlastně tu znovu otevřeli, jo? A zmodernizovali, pokud možno, teda tu školu. Do této doby jsem přežila už 16 ředitelů a tenhle 17. No, je to legrace, že jo? Když se tohle to stane. Čapkovskou přezdívku, nevím, jestli má, já myslím, že se jí tak moc neříká, to já jsem jí tak jednou nazval. A bylo to před rokem, když vlastně pořádali baletní přípravka pod novým vedením už Jany Jodasový. První takový vlastně za celou historii, první vlastně svoje představení celovečerní v Národním divadle. A Naďa samozřejmě u toho nemohla chybět a tam já asi mi řekl, že je věc Makropulos. Takže jestli jí tak někdo říká, jsem docela překvapený, že se to po tom roce ujalo a že i vy o tom víte. Já se podívám, co tam je, a když tak vás jako ohlás, jo. Pardon, Janičko, musíš to vydržet. Jdeme sem pro hlídkou všeho. Račte jít dále. Takže tohle to je takzvaný menší baletní sál, který používáme k výuce teda školy. Jo, taky vidíte, že tam jsou ty menší tyče dané pro menší děti. A jinak prostě to máme tady. Vedený teda jako sálek pro nás. I když se tu pochopitelně jsou jiné zkoušky taky, že jo. Balet, respektive tanec, je vlastně nejstarší umění vůbec. Protože dávno předtím, než se lidi vyjadřovali verbálně nebo hudebně nebo i v rámci nějakých výtvarných umění, maleb na stěnách, jeskyní a tak dále, tak tento balet nebo tanec je prostě primární lidská přirozenost. A samozřejmě balet jako špičková umělecká forma tance je pochopitelně obrovská dřina, je to srovnatelný s vrcholovým sportem, ale pořád je to umění
A je to samozřejmě na druhou stranu obrovská radost, obrovská, jako každý umění. Myslím, že každý umělec, který dělá nějak svůj obor, tak a skutečně se může zvát umělcem, tak má prostě v genech nebo v krvi to, že to dělá z určitého nadšení, a ty peníze a všechno ostatní až na druhém místě. Je to prostě euforie. A tuhle pryč tu milujte, protože tu budete mít celý život. To už se nehnete. Ráno přijdete k ní, půjdete, budete se rozsvičovat, ať už budete členy divadla nebo vynikající baleríny. To už tak, ale ta tyč, ta teda je napevno. Musíte si ji naučit milovat. A ne na ní nadávat. A vytočíme, ano, do kýkolínko. Tak, vytočíme tu nožku a držím, tak. Moje mamka byla baletka, takže já jsem to měla po mamce, že mě tady přihlásila. První jsem byla v opeře a potom jsem přišla tady. Iniciátorem jsem byla já, protože jsem kdysi dělala balet. Takže jsem věděla, že Klárka tam, že tam nějaké dispozice jsou, takže jsem zjistila, jaké jsou možnosti, a šli jsme na konkurs a byla vybraná, takže tím jsme začali, a Klára vlastně chodí od 6 let, takže od 4 roky. Mě neustále takhle skákala ruka při všech procházkách, takže jsem si říkala, že bychom se měli věnovat tanečnímu směru, aby se někde vybila. A začali jsme v 6 letech v jiné baletní škole a přešli jsme sem do Národního divadla, kde jsme velice spokojeni. V 6 letech přijímáme. Dřív nechceme, protože ani ten rozumek s tím pohybem nejde dohromady, ještě jsou malinký ty děti, tak aspoň teda těch 7-8 let, no, připravovat pomalu, protože to jako je dost těžký. Když přijdu, tak mě bolej záda, nebo teďkon máme novou choreografii a tam vlastně máme různý překuly a taky kotrmelec, takže mě je bolí rameno. Vždycky bolí pata po tom cvičení. No, mě ani ne při tancování, ale když pančelka řekne udělejte probazy, tak to je trochu horší. Mě nic nebolí. Než vystudujete, než to všecko, to tělo, ty svaly a to všechno vytvoříte tak, abyste mohla dál tančit, no tak uplynou nějaký ty leta a teď je to jepičí život. Život tanečníka je jepičí život. Protože sotva se trošičku jako zmůžete a děláte si nějakou pozici, tak už vám zbývá jenom pár let na to tančení a jdete pryč. Důležitý opatrně to vzít. To je důležitý. Tam ty první roky jsou nejdůležitější. Ten balet napadl maminku, když viděla, jak lítám na zahradě, dělám hvězdy a nechtěla mě dávat na gymnastiku, protože ta přece jenom je, si myslím, ještě drastičtější pro klouby a pro tělo a hlavně ta kariéra ještě je kratší než baletní kariéra. Takže mě napadlo jí, nebo jestli viděla někde nějaký letáčky, nevím, na konkurs do přípravky Národního divadla. Takže od 6 let jsem tam chodila a z začátku teda ne úplně ráda, protože jsem se tam bála, ale postupem času jsem si vlastně tu cestičku k baletu našla, začala jsem ho milovat a už jsem si vydupala konzervatoř. Ale myslím si, že rodiče nenapadlo, že to bude start mojí kariéry a že ze mě bude opravdová baletka někdy v životě, že to spíš brali jako další kroužek. Máme konkurs a když to dítě ten konkurs udělá, tak už je to první takový ten kruček. Jako když zasadíte kytičku, tak to je to zrníčko dole, jo? No a teď to vyrůstá třeba ta lodyha, no tak to už je potom konzervatoř. A když dokončí konzervatoř a rozkvete to přímo, tak to už je teda hotovej květ. Asi takhle bych to nazvala.
tam někdy hrajou roli moc rodiče, víte, a není to dobře. Proto o nás taky se říkal, že jsme byli dost přísní, jako, no ale to jinak to nejde. Pokud je tady vyloženě dítě z důvodu toho, že rodiče chtějí, aby chodilo do baletní přípravky, tak musím říct, že takové děti u nás nevydržejí, protože i tak je to těžké, i když jsou ty děti malí, tak přece jenom jako je potřeba se soustředit, je potřeba vyvinout určitou fyzickou námahu a prostě to dítě, pokud opravdu samo nechce, tak po dvou, třech letech odchází, protože to prostě nezvládne. Za chviličku půjdou na to jevisko. Ježišmarja, dítě, ty nahasku. Já jsem se vůbec ještě neučesala. My máme zrcadlo vedle skříně, tak já se vždycky opřu o skříň, zvednu nohu nahoru a pak se na sebe dívám, myslím, že jsem nakřivo nebo tak. Kouším to tak asi dvakrát, třikrát denně. Já cvičím před zrcadlem pro vás. Budete mít nějakého kluka ve třídě? Jo, tři. Aha. Tři, jo. Můžem? Ještě nějaký motýlek. Můžem? Toho slova se moc bojím u malých dětí, když začínají říkat, ona má talent. Ona má dispozice ke klasickému baletu. Co z toho udělá potom později vedením, to už je jiná věc. Je potřeba, aby byly dispozice v kyčlích, aby teda byla nožička přizpůsobená tomu, to znamená, aby prostě byla hezky tvarovaná, aby dítě mělo hudební sluch. No a já musím říct, že to jsou v podstatě věci, které to dítě nemůže až tolik ovlivnit. Jo? Jestli prostě hoď mu to pánbu nadělil, tak to má. A pokud mu to nenadělil, tak mu to prostě už nikdo nepřišije. Určitě krutý, když vlastně paní profesorka řekne většinou rodičům, nezlobte se, ale vaše dcera, vaše holčička je šikovná, ale bohužel nemá dispozice nebo nemá postavu na to, aby byla baletka. Já jsem zažila spoustu takových případů, ať už přípravce nebo potom na konzervatoři a ty děti to strašně špatně psychicky nesou. A já jsem to dřív jako dítě vlastně odsuzovala, že přece teď se může v dospělosti změnit ta postava a všechno, ale dneska už na to koukám jinak a já vím, že pro ty děti nebo potom dospělí už lidi, že by to opravdu bylo trápení a že myslím si, že každý touží potom dostat se na vrchol a být solistou. A když vlastně víte, že ten handicap toho těla nebo těch dispozic vám to nedovolí dostat se výš, tak vlastně zůstat v tom sboru a vědět, že tam musím zůstat a že nemůžu pokračovat dál, protože z těch důvodů to nejde, tak vlastně si myslím, že je lepší asi opravdu v tom dětství tu kariéru tam přerušit nebo opravdu se na to kouknout tak, jak to bude v budoucnu. Život s baletem je náročný. Já si myslím, že život s baletem nezvládne každý, protože je to denodenní dřina, je to denodenní bolest, přemáhání se, ale samozřejmě zároveň je to krásné povolání a krásná záležitost, ale asi pro silnější povahy. Někdy pro okolí je to trošku náročné, někdy soužití rodinné bývá narušeno, je to složitý, pokud tanečnice chce mít dítě. My máme rok a půl starého syna, Maxíka, a všichni se nás ptají, jestli bude tanečník. Já to samozřejmě chápu, ale vždycky všem odpovídám, že doufám, že tanečník nebude, protože sami dobře víme, co to obnáší. Asi bych byla radši, kdyby opravdu se tomu baletu nevěnoval, ale pochopitelně už teď chodí často do divadla, často je s náma na sále, na představení. Už teďka, když doma něco si zkusím před zrcadlem, nějakou pózu nebo něco, tak on okamžitě začne po mně opakovat. Kdyby opravdu o to stál, tak bych možná teda tu přípravku zkusila. A kdyby tam to nadání bylo a chtěl by to dělat, tak nechci mu nic zakazovat. Ale kdyby to šlo, tak bych byla radši, kdyby se baletu nevěnoval. Musím říct, že pro rodiče je to náročné rozhodnutí.
vlastně v 10 letech nastartovat vlastnímu dítěti tu kariéru, protože to dítě v těch 10 letech samozřejmě ještě nemá ten rozhled, nevždy ví úplně stoprocentně, co chce vlastně dělat, ale ta konzervatoř tam prostě v 10 letech přijde, v těch 17, 18 odejde a je vlastně připravený na to teda udělat konkurs do divadla a nastartovat tu kariéru. To rozhodnutí je opravdu velmi, velmi brzo. Jo, to, ale bohužel ten tanec stejně tak jako gymnastika a všechno je potřeba, aby vlastně ty děti byly co nejmladší, kdy ten organismus a to tělíčko je měkký a všechno prostě dá se tvarovat a i ta kariéra těch tanečníků vlastně dneska ve 30, v 35 jsou lidi prostě na konci svého uměleckého života, hlavně ze zdravotních důvodů, protože tancování je velmi náročný právě jako na tu fyzickou část, takže je to strašně složitý všechno u nás. Netlačím ji do ničeho. Máme pravidelné ukázkové hodiny, kam se přijdeme potěšit s našima dítkama a zjistit, jak je to vlastně náročný pro ně v tu chvíli. A vidíme je v divadle, že oni mají příležitost podívat se vlastně nebo zatancovat v divadle na těch prknech, takže jakoby jsme určitě šťastní za to, že tam můžou být a líbí se nám to určitě. A víme, že to jenom není jenom to tancování, ale že to je drill, že hodně, že prostě musí makat na sobě, aby to mohli uskutečnit v tom divadle, že. Musíte furt jako někoho hledat. Jo, furt se tam hejbu, hlavně nestojím a nekoukám, než ona se tam dořadí, jo. Zatáhneme, jdeme kroužek. Raz, dva, tři. Balet je jedno z nejtěžších umění, protože musíte pracovat se svým nástrojem, to je tělo. A teď si představte, když to špatně děláte, to je to, co mě k tomu vedlo taky. Jak musíš, co a jak, kde to musíš zapnout, to vůbec se nikdo nevšímal, nechalo se, šlo takhle, bylo to úplně jedno. A to je to, co mě rozčilovalo. Já jsem šla po té čistotě. A co vy tady budete? Máte se koukat? Tak mám trošičku. To je ono, výborně. Jo? To dítě to poznáte, když ho postavíte pak ty tyče a tak dál, tak vidíte, že on dělá vše, mu jde všechno lehce. Nebo ono ani dítě neví, stoupne si a dělá vám krásný ruce a nebo jo, dělá takovýhle. Že, no, a ono to neví, to dítě. A to jsou ty, nejen ty dispozice, ale tam už ten talent je. Teď je důležitý podchytit to i tu chuť toho dítěte, aby u té tyče vydrželo, protože to jako je otrava, když se to vezme, že jo, a denně, jenže já tím říkám, děti, pamatujte si, jestli se tomu chcete věnovat, tak tu tyč se na ní pořádně podívejte, protože ta vás bude doprovázet celý život. Já jsem asi nechtěla být baletkou, jako většina holčiček začne chodit do baletu, nebo ještě než začne chodit do baletu, už chtějí být baletky a vidějí ty sukínky a všechno kolem. Ale mě to postupem času opravdu začalo bavit až v té přípravce, když jsem poznala, že to tělo vlastně se dá ovládnout docela dobře a že i že jsem měla nějaký předpoklady, takže mi to docela šlo a jak paní profesorky mě začaly chválit, tak to se mi začalo líbit a v momentě, kdy nám slíbili, že už budeme mít od příštího ročníku špičky, tak to mě chytlo. Ty špičky, to jsem si opravdu už představila, to jeviště a role a asi možná to byl ten moment, který mě přesvědčil o tom, že bych chtěla být opravdu baletka. No jeviště je to hrozně hezký, ale zase, když jsem tam byla poprvé, tak jsem měla hroznou trému, protože jsem byla asi v 3. ročníku, takže. No, jako já, když jsem měla začít tu
to prostě první představení, tak jsem se hrozně bála a když jsem ho pak dokončila, tak jsem si řekla, no já chci to dělat už ještě jednou, to mě hrozně baví prostě, no. No, bylo to dobrý, ale trošku jsem se stydila. Ale já jsem počítala, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, pět, nic, nebylo čas. Přípravka už tady funguje vlastně letos. Bude mít 60. výročí svého oficiálního založení a po celou tu dobu vlastně na balet napojená hlavně v rámci toho, že děti z baletní přípravky tancují a spolupracují s náma na různých repertoárových představeních. A myslím si, že je to rozhodně velice pozitivní pro ty děti, ta zkušenost, protože si myslím, že to je pro ně něco fantastického. Za prvé můžou být na jevišti vedle hvězd, který obdivují a třeba i snějí o tom, že jednou jim budou podobný a jednou budou tancovat tyhle ty velké role a myslím si, že je to prostě i takový adrenalin pro ně být na tom jevišti a samozřejmě i pro rodiče, který se na ně chodí dívat. Mnoho z nich se dostane na taneční konzervatoř a to už je potom takový ten stupínek, který předstupeň třeba pro balet Národního divadla.